Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. A dneska mám pro vás rychlý tip na to, jak můžete trénovat svoje poslouchání, jak můžete trénovat svůj poslech. Tak, jdeme na to. Podle mě je poslouchání jedna z nejlepších věcí, jedna z nejlepších technik, které můžete dělat, když chcete trénovat svoji češtinu. Je to jako, když se malé děti učí česky. Malé děti také poslouchají, jak mluví maminka, jak mluví tatínek, jak mluví babička s dědečkem. A teprve potom postupně začínají sami mluvit. Poslouchání vám pomáhá nejenom rozumět rodilým mluvčím, ale pomáhá vám paradoxně taky mluvit, protože si fixujete fráze, fixujete si gramatiku, zapamatujete si třeba nějaký kousek, nějaké fráze, kterou potom aktivně můžete použít v konverzaci. Takže já určitě poslouchání doporučuji všema 10. Tak a můj tip je, poslouchejte při nějaké jiné činnosti. Poslouchání je geniální v tom, že ho můžete dělat při vaření, při uklízení, když jdete na procházku, když venčíte psa, nebo když jdete s dětmi na procházku a děti třeba spí v kočárku. Poslouchat můžete v tramvaji, v autobuse, v autě, je to ideální na dlouhé cesty, když se nudíte. Poslouchat můžete při běhání, při sportu, když čekáte ve frontě, v obchodě. Existuje spousta situací, kde můžete poslouchat. Takže já vám doporučuji, vemte si sluchátka, připravte si sluchátka někam ke dveřím, připravte si nějaký vhodný podcast, který není moc těžký, připravte si nějaký podcast, kterému plus minus rozumíte, buďte připravení a pokaždé, když začnete dělat nějakou tuhle činnost, nebo pokaždé, když jdete ven, tak si zapněte ten podcast a poslouchejte. Poslouchejte. Já například, když jsem se učila španělsky, nebo když jsem trénovala svoji angličtinu, tak jsem hodně poslouchala při uklízení. Takže jsem si vzala sluchátka a začala jsem luxovat. Začala jsem vytírat. Začala jsem utírat prach. A co si myslím, že je hodně efektivní, co funguje hodně dobře, je poslouchat jednu věc, jeden podcast, pořád dokola. Ne poslechnout si ho jenom jednou, ale poslouchat ho 2x, 3x, 5x, 10x. A já osobně jsem se vždycky dostala do takového toho stavu flow, kdy nepřemýšlím nad ničím jiným, jenom luxuju a poslouchám, dělám něco manuálního, něco fyzického a u toho poslouchám znovu a znovu ten stejný podcast. A myslím si, že to funguje úplně skvěle, protože když posloucháte opakovaně, tak si postupně začínáte fixovat ty kusy, ty jednotlivé fráze, nebo výrazy, nebo věty. A nemusíte ani perfektně rozumět, proč to tak je. Nemusíte rozumět gramatice, ale prostě si to zapamatujete. A to jsou přesně ty věci, které potom, když mluvíte, když jste v konverzaci, tak můžete takhle použít. Máte už je připravené, nepřemýšlíte nad gramatikou, nemusíte nic analyzovat, prostě jenom vezmete připravené z vaší paměti, z vaší hlavy a použijete je. Takže ještě jednou, sluchátka, podcast, nějaká činnost, kterou běžně každý den děláte a poslouchejte. A ještě než skončíme, tak mám pro vás malou pozvánku. Od svých klientů jsem často slyšela věci jako: Eliško, já se učím už dlouho, ale neumím češtinu používat. Bojím se mluvit. Cítím se frustrovaný nebo frustrovaná, protože neumím použít gramatiku v praxi. Mám problém s deklinacemi a s konjugacemi. Nerozumím rodilým mluvčím. Nebaví mě dělat cvičení. Nebaví mě pracovat s učebnicí. Nerozumím, když se dívám na filmy nebo na seriály. Co mám dělat? A já jsem se rozhodla vytvořit online program, který jsem nazvala Study Like a Pro, kde všechny tyhle problémy společně řešíme. Je to program, který trvá 30 dní
A na konci programu budete mít jasně definovaný cíl, proč se učím česky, čeho chci dosáhnout, a budete mít vymyšlenou svoji vlastní strategii, jak na to. Budete mít vymyšlený svůj osobní studijní plán, budete přesně vědět, co máte každý den dělat, jak přesně se máte učit česky, abyste konečně začali češtinu aktivně používat v reálném světě, v reálném životě. Takže pokud vás program zaujal, já vám dám dolů do popisku link, kde se můžete podívat na další informace a já moc doufám, že vás tam brzo uvidím. Tak, to je všechno, zatím se mějte moc hezky. Ahoj!